Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tahle barevná trojúhelníková mazlivá šála. A jak vidíte, ta vlna je takhle zamotaná a v různých barvách. Já jsem to celé udělala v C2. C vzoru, tedy kornetu kornu, růže k krůžku a jde to docela i rychle, když si na to člověk zvykne. A teď už se do toho můžeme pustit. Tak a začneme touhle Creative Chic Unique vlnou a je to 200 gramů na 695 metrů, skoro 700 metrů, tedy opravdu dlouhá vlna a je to pro háček číslo 4 a já dneska použiju 6. A tady vidíte ten barevný přechod. Je opravdu hodně barevná ta vlna, vždycky tam jsou dvě takhle vlákinka zamotaná do sebe a potom ta jednotlivá vlákinka se postupně mění a tím se i ta barva mění. Jsou tady opravdu hezké barvy, taková tmavě fialová, tmavě modrá, růžová, trochu žluté, vypadá to tady opravdu hodně pěkně a já začnu tady od prostředka, možná to tedy najdu někde a ten prostředek jsem tedy vytáhla, ještě nejde ten začátek. Tak, kde ho máme? A tady vidíte, jak to začíná, jak říkám, je to z dvou vlákinek zamotané a začínáme touhle mentolovou barvou a růžovou a začneme šestiřetízkovými očky. Tak, navlíknout na jehlici. Je to tedy o trošku větší, než co tam bylo napsáno. A já začnu šestiřetízkovými očky. 3, 4, 5 a 6. A teď zapíchnu do tohle očka a tam udělám sloupek. A do toho dalšího očka taky sloupek. A do toho prvního očka, nebo do toho vlastně posledního. Takže musím přitáhnout trošku vlny. Tam přijde taky sloupeček. A máme hotovo, první polštářek je hotový. A tady máme tedy těch 6 řetízkových oček. Tady ještě ty 3 očka. A potom ty 3 sloupečky a teď pokračujeme dál další řádkou. Teď udělám 2 polštářky, teď zase začneme 6řetízkovými očky. 3, 4, 5 a 6. Otočit a teď zase do 4. očka a zapíchnout skrz 2 a skrz 2. Do dalšího očka, tam taky sloupeček a 3. sloupeček zase. 3 sloupečky mám hotové. A tak vidíte, takhle se to sem dá přiložit a tam udělám jedno řetízkové očko a spojím to a teď udělám 3 řetízková očka a 3 sloupečky udělám vlastně kolem těchto řetízkových oček. Tady 1, 2, 3 a takhle budu pokračovat vlastně pořád dál. A tenhle princip se nám tedy
nebude, takhle budeme pokračovat pořád dál. A jak vidíte, docela to rychle roste a s tím háčkem to taky dobře funguje. A teď začneme zase šesti řetízkovými očky otočit. A teď zase nazpátek, zapíchnu do třetího očka a tam jeden sloupeček. Potom druhý sloupeček. A zase třetí sloupeček. Zapichovala jsem tedy zase do toho třetího očka, do čtvrtého očka, pardon, od háčku. A tady jedno řetízkové očko na spojení. Jedna, dva, tři a pokračujeme nazpátek. Jeden, dva a tři sloupečky. A teď budu zapichovat sem. Přetiskové očko na spojení a jeden, dva a tři. A jeden, dva a tři. A z toho jednoho polštářku na začátku se staly dva a pak tři. A teď čtvrté očko, začnu zase šesti řetízkovými očky. Pět a šest. A tady vidíte, že se nám mění ta barva. Ta zelená zůstává stejná a ty ostatní barvy se mění. Vlna je tedy barvená a není tedy uzlíkovaná. Nejsou tam žádné uzlíky. A teď zase do toho čtvrtého očka od jehlice zapíchnou a tam jeden sloupeček. Sem pak druhý sloupeček. Tady se nám zase mění ta barva, takové modré. A tady se nám zase mění do hnědá a teď jedna, dva, tři. A další tři sloupečky. A zapíchnu sem. Jeden, dva a tři. Tady zase okolo. Jeden. Druhý sloupeček. A třetí sloupeček. Skrz dva a skrz dva. Jeden, dva a tři. A je to opravdu hodně, hodně jednoduché. Jde to hodně rychle. A tím, že mám i ten větší háček, tak o to jde ještě rychleji. A takhle se nám to rozrůstá do trojúhelníku a tady ještě převládá ta metalová barva. Jsem tedy zvědavá, jak se to bude vyvíjet dál s těmi barvami. A za chvilku vám ukážu malý update. Tak a mezitím už je šála opravdu pěkně velká a jsou tu takové jako barevné skoky, tady je to trošku tmavší a na těch jednotlivých části tam převládá většinou jedna barva, ale je to tedy celkově hodně barevná šála a to jedno klubíčko úplně perfektně stačí na celou tu šálu. A tady mám ten začátek, to musím samozřejmě ještě zapošít a tady mám ještě ten konec a ta šála je zhruba 180 cm na té dlouhé straně a tady mám ještě zbytek toho klubíčka, z toho se bude dát možná vyrobit ještě nějaká menší šála,
nebo nějaká čelenka. S tímhle velkým klubíčkem se toho tedy dá vyrobit opravdu hodně. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. Já se budu těšit na vaše komentáře a taky zase na příště.